Volby. Tak toto můžeme dělat například celý den, ale když toto umístíme sem, tak toto se šroubem o toto druhé zastaví. Mám tady takovouhle pěknou pilu, neboli strojařsky řečeno díra. Tak a dobré ráno, nebo odpoledne, či večer, noc, to je úplně jedno, když se zrovna koukáte na ty vaše monitorové obrazovky. Vážení přátelé, já vás teda opět vítám při mém dalším pořadu, který už jistě bude velice krátké stopáže, a pokud bude delší, tak to rozdělím na více stopáží, takže nakonec stejně budete uspokojeni, nebude to trvat hodiny, nebojte se, a hned se do toho pustíme. Na samý úvod vám musím říct, že co jsem si tady vlastně pro vás připravil, protože to jsem úplně zapomněl říct. Jak vidíte, jsem obklopený různýma amatérsky zhotovenýma přístrojema. Zde tady vedle mě, za mnou, pode mnou, nade mnou. A všechny tyto, co jsou zde, si tady dneska ukážeme. A když ne dneska, tak někdy zase jindy, protože tady jich ještě dalších mnoho. Vy například zjistíte, k čemu slouží tyto krásné. Tato krásná, jak vidíte, provedená tlačítková destička s tímto strojem. Můžete si zodpovědět, jak souvisí pták se zvoncem. Můžete si vyzkoušet, ukážu vám, to bude velkým přínosem tohoto pořadu, že nebude to takové suchopárné ukazování nějakých výtvorků, ale my si tady skoro všechno zapneme. Představte si, všechno tady bude skoro fungovat. Tedy to už jsem prozradil trochu moc, protože účel mělo být, že já to tady zapnu jako poprvé a budu se divit, je, ono to funguje. Ovšem, to bude platit o tomto. Takže napůl to je pravda. A pak se ještě zjistíte, proč je třeba na tomto zařízení, tady napsaný RC generátor, kdybyste to nemohli přečíst, proč je tady umístěn ten magnet. Mě samotného by to zajímalo, ale my se k tomu dobereme v našem dnešním pořadu, takže já vás tady hezky vítám a případně můžu tady nabídnout ještě sklíčko do talismana, jak vidíte, je pěkné, krásně čisté. Jo, je hezky čisté, vyčištěné, takže hezký vám přeji, hezký zážitek z pořadu, no a jdem do toho, protože už, ať už je toho aspoň hotovo. Tak a jako první testovací zařízení budeme tady sledovat funkci těchto tří generátorů ruční výroby. Zde tento od nejmenovaného výrobce obsahuje signály jak sinusového průběhu, tak pilového, tak obdélník. To stejné o něco profesionálně i vyhlížející přístroj, taktéž je vybaven všemi různými tvary těch tvarů. Vysílá to do nějakých 50 kHz, zde, jak vidíte, až do 100 kHz. A na tomto je zajímavé, mimo jiné, že toto má celkem 6 rozsahů, ačkoliv přepínací knoflík má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 rozsahů. Taktéž není vybaven zapínacím tlačítkem, ale to si uvidíme až hnedka, okamžitě. Předem tedy na nastartovaném osciloskopu BM370, který je tu připraven na znázorňování průběhu těchto generátorů, jejich produktů. Podíváme se na tomto první zařízení, které už je odmontováno. Vrchní kryt už je odmontovaný, tak to se to sundá a podíváme se do útrob, jak to tam celé vypadá. Tak vidíte, že je vybaven pěkným trafíčkem, jsou tady tři číslicové TTL integrované obvody. Proč ten fotoaparát nezaměřuje na blízko, vám neřeknu.
Takže provedení je takovéto, je to kombinace masivního hliníkového plechu s dřívkem na jedné straně i na druhé. Plošný spoj vyhotovený celkem obstojně. Zde tedy se nachází jakýsi subpanel, to je taky příjemné překvapení. No a dole jsou čtyři krásné nožičky. Jak vidíte, zařízení vypadá celkem profesionálně, dalo by se říci. Takže já to tady na chvilku zavřu a za chvilku se ho budeme testovat, ale aby to bylo pestřejší, podívám se hnedka na ten druhý přístroj od nejmenovaného výrobce. Jak vidíte, je vybaven nějakým tlačítkem z jakési radiostanice. Jsou tady ty kroutítka na potenciometry. Někdo tomu říká hmatník, já bych tomu tak neříkal. Jsou zase z televizorů. Jak vidíte, je to vypracovaná masivní škatule, železná. Zapojení zřejmě podle amatérského rádia, jak se zdá. Jsou tady takové pěkné fešné gumové nožičky a otvor, neboli já říkám teda strojařský díra, je tu vytvořen takovýmto způsobem pro tento kabel napájecí. Nejsou zde vůbec žádné ostré hrany, není, jak vidíte, krásně se tady vyskytuje ta průchodka. Je to všechno v pořádku a samozřejmě vedou k tomu dvě žíly. My si to zařízení můžeme takhle otevřít a podívat se dovnitř, jak je to i uvnitř vyvedené. Tak tady je, přátelé, tady máme takové krásné trafo. Je připevněné tedy tou závitovkou tady k tomu dnu. Zde se vyskytují opět nějaké šrotové díly z nějakých televizorů. Je tady velice uspořádaná změť kabelů. Všechno je to tady velice pěkně uspořádané. Použitý opět, jelikož se jedná o generátor. O generátor, který musí ctít nějakou kulturu toho výstupního signálu, co se týče čistoty a tak. Tak je zde tedy použít, ukážu tady tuškou, kvalitní kondenzátory TC hovňáky. Tento není prasklý, ale tam můžete si zase to omluvit, že třeba to ten tvůrce vyráběl před desítky let a on ještě vypadal celkem obstojně. Takže zde je tedy takové to vyhotovení. Já to teda nebudu odmontovat, jak to vypadá ze spoda. To si asi taky umíte představit. Tady ten panel, to už jsme viděli jednou. No, takže to je teda druhý. A když už jsem u toho, také tady jsou takové ty... Také se to... Tady je to zadělané. Tady samozřejmě, kdyby ta jedna dílka nevyšla, tak vyjde ta druhá. A tady to teda bylo přišroubované těma šroubama. Třetí přístroj, který už tady vypadá trošku profesionálněji, opravdu poznání lépe. Tak ten vypadá takto ze zádu. Ze spodu má nožičky. Je to nějaká standardizovaná krabička, do které se přístroje umístěvaly s oblibou. Zde tady za opět po odmontování několika šroubků po stranách. Odejmeme vrchní výško, dáme se dovnitř, jak tady je to uspořádané. Ano, vidíte, vypadá to takto, závitovou tyč bychom tu těžko hledali. Hovnové kondenzátory, jeden se tady vyskytuje. Tady je taková celá řada diod. Nějaké drátky, přepínač. Tedy vidíte tady ještě nějaké další prvky. Pokud bychom to zařízení chtěli zapnout, můžeme to udělat tímto vypínačem. Po stisku pustíme prst a tlačítko se nám vrátí do původní polohy. Tak toto můžeme dělat například celý den. A pokud převýší množství zmačkaných máčknutí tlačítka nějakou hodnotu, toto tlačítko už se samozřejmě
vlivem své omezené životnosti znehodnotí naplno, takže buď to bude pořád jenom klapat a nikdy nepřestane, nebo se zasekne, rozsype, nebo se z toho zblázníte. Takže přístroj už zde svítí svojí ledkou a já tady prostřednictvím profesionálně vytvořených kabelů, ty to nejsou, to jsou tyhle, já tady prostřednictvím kvalitního kabeláže připojím k osciloskopu jednou rukou tyto banánky, ani bych našel konec, vezmu rovnou konec, připojím tedy na pětikolík toto zde. Tak jak vidíte, tady už se nám to trošku rozechvělo a já teda přijdu, teda udělám to, že zasnu. No a zde už tedy mohu něco zkusit poladit. Bude mít, no takhle, takový to pilovitý, zde přepnutý na pilu, zvýším tedy tu amplitudu, mám tady takovouhle pěknou pilu. No a tady samozřejmě můžu ještě teda ladit další kmitočty, ale nechám tady teda tu nějakou pilu, jak vidíte, takový vachrlatý celý. Necháme tady pěknou pilu, tady krásnou. No a tady, já si tady přepnu teďka na obdélníka. Ten vypadá takto, jak vidíte. Když vypnu obdélník, zápnu sinusovku, jak vidíte, zase krásně to funguje. Je tady zajímavé to, že můžu to i kombinovat, můžu dělat sinusovku s trojúhelníkem. To vypadá takhle. Můžu udělat sinusovku dohromady s obdélníkem, to by mohlo vypadat takhle. A můžu udělat obdélník s pilou a to zase vypadá takhle. Nebo všechno tři najednou, může být takto. Tak vidíte, takto zařízení nějakým způsobem funguje. Já tedy vypnu a zase budu vypínat tak dlouho, až se to vypne samo, vidíte. Druhé zařízení se nám uvede do chodu. Tisnutím tlačítka stejného typu, ovšem na jiném místě a fungujícího. Je tady opět stejná ledka, dělá to zřejmě stejný tvůrce. A my už tady můžeme sledovat tedy něco, nějaký ty obdélníky. Tímto tlačítkem se tady jako hladí mezera, tady je šířka ty hrany. Tady je teda potom samozřejmě jsou časy, že? No a zde tedy ještě jako na svém amplitudu a můžu tady mít třeba takhle, abych to moc nezdržoval. Toto zařízení se úplně nepodařilo mi tady nějak vyladit, abych tady ukázal něco, co funguje, jak má, jo? Takže to bych asi tady nějak nechal. Takže tamto předešlé zařízení mělo trošku své mouchy. Tím víc budeme tedy očekávat a s nadšením a s vypětím všech očekávacích sil na výsledek signálu z tohoto krásného zařízení nejmenovaného tvůrce. Tak a přístroj je připraven ke spuštění, připojen kabely k osciloskopu již nastartovanému, ale abychom to trošku ozvláštnili, než si to tady zapnu. Toto, než umístím tady do toho GTK, se to jmenuje, než se ozve rána nebo výbuch, koukneme se tady vedle, co tu je, tady zařízení, taková krásná pastička, dvoupádlovka, ruční výroby, celkem hezké, masivní, těžké, krásné, jak to má být, aby to drželo na stole, s takovým celkem příjemně chodivými pádličky, vybavený dvouma tlačítkama a zde samotný generátor, jak vidíte, umístěno takové šikovné krabičky, je tam i 9V baterie, takže si to klidně zkusím zapnout. A jak vidíte, zde se tady naladí rychlost správná.
Vidíte, že to až tak úplně nedrží dobře, tato guma. Na tomto podkladu trošku se to hýbe, ale vysílat se s tím dá. Když se to udělá tak, aby to drželo pevně. No a samozřejmě v rychlé rychlosti tohle už těžko někdo bude zvládat. Je to takový skokový. No, takže to jsme si tady takhle ukázali. To zařízení to je krásné, hezké, funkční. A ještě se jistě ptáte, co je toto. Což vám ještě neřeknu. Předtím, než budeme pokračovat s tímhle, ukážu tohle. Tady se jedná o amatérsky zhotovený, kde je nějaké vhodné světlo, amatérsky zhotovený elektromotorek. Jak vidíte, vzdušně uložený rotor v kuličkovém ložisku v nějakém pouzdru z nějakého něčeho většího. A zde tedy elektromagnet sloužící jako stator, prostě elektromagnet, že jo, tady jeden plech a tady druhý, který vytváří kolem sebe elektromagnetické pole a to je působeno tady na to, mám ty cívky, tady zde komutátor. No a zajímavostí je tedy tato podlaha, která je zhotovená z takového nějakého dosti odporného materiálu. Je to celé takové nevzhledné. Svorky k připojení napětí se nacházejí tady a tady. Já už jsem to teda zkoušel, nic to nedělá. Jedno zvinutí toho motorku bude nějaký asi špatný. Ale už přijďme k testování tohoto zařízení. Já tady vezmu opět. Zdroj elektrické energie. Vezmu tento nesmírně bezpečně provedený připojovací, jaksi, tak toto bezpečný je, to odsud dál už to není, že jo, no tak, co to udělá, zpět se uši si zacpěte, nebo i oči radši, a ozve se, to tam nejde narvat, ozve se, masivní zvuk transformátoru, rozsvítila se ledka a jak vidíte, na osciloskopu se ukázala sparchantilá, trošku spaznechtěná, nechci být moc prostý, sinusovka. Ono možná taky to je dost souvisí s tím kondenzátorem, s tímto provedení krásným, nepěkným. Takže sinusovku tady máme, zkusíme si to přepojit tady na pilu. Pila nám dělá zase toto, vidíte, jak je to špatné. Pila taky není dokonalá, ani náhodou, a je to nějaký slabší, jo, no slabší, no ono, že jo, vlastně, když jsem si to tady se to dá ladit, takhle samozřejmě ta amplituda, takže to je pila. No a podíváme se na obdélníky, a ty nám vypadají, až budou vypadat celkem hezky. No hezky. No tak je to obdélník, to nemůžu říct. No a zde tady jako přepínače rozsahu, to můžu s tím točit jak chci, ale to tady nebudu. Prostě jsem si to, ukázali jsme si, že to nějak funguje. Nic tady nevybuchlo zatím. Závitovka drží. Zde taky vidíte velice bezpečné, všechno nesmírně podle nejvyšších těch. Já se dím, že to má pojistky. Pojistky jsou tady, protože jsou původně na tom trafíčku, na primáru a na sekundáru. Že to nemá vypínač, to mě dosti překvapilo, že ten neznámý autor žádný neudělal. No nic, tak to tady teda zavřeme. To jsou ty generátory. Pak tady budou nějaký osciloskopy zajímavý ke zkoušení. A to zase je za chvilku.
A nyní přichází chvíle, která má prověřit vaše mozkové závity, vaše vědomosti, zkušenosti a vůbec až do vašich morků kostí všechno, všechno, co jste do této doby věděli o elektrotechnických přístrojích, báli jste se na to zeptat, báli jste se o tom povídat. Můžete zde například prověřit svoje, zeptat se sami sebe nebo mě do nějakého komentáře napsat, co si asi tak myslíte, že toto je za zařízení. Je to, jak vidíte, plechové šasí, umístěné dva transformátory. Zde je patice pro jednu elektronku a druhá zde už je umístěná. Jaký mělo účel, že tvůrce ji umístil takto nakřivo, nevíme, ale jistě nějaký to účel mělo. Zde se nacházejí teda dvě věžovité elektrolytické kondenzátory, zde ještě nějaký otvor, neboli strojařsky řečeno díra. Tady máme celé dvě řady z dířek pro banánky, kde je vypínač umístěný na pravé straně v poloze nahoře a takto se nachází v poloze dole. Tady jsou dva ladící prvky. Jak vidíte, je to velice důmyslně udělané, nevíme stále z jakého důvodu, že když toto je umístěno takto, toto potom už takto jde, ale když toto umístíme sem, tak toto se šroubem o toto druhé zastaví. Další varianta je, že ho můžeme takhle přeprat. A to stejné platí to samozřejmě i vzájemně. Takže i tak to můžeme přeprat. Tímto tady se dá točit. Tady je to opatřeno nějakou vrstvou, zřejmě antibakteriální nebo nějaký antikorozní povlak je zde udělaný z nějakého důvodu. Zde tedy nachází se zřejmě nějaká kontrolka a vy již nedost škravě čekáte na to, abyste to viděli z druhé strany a mohli tedy prověřit své mozkové závity. Tak zde opět nachází se předloha pro dvě řady těch zdířek, ovšem osazené jsou pouze dvě. To je někdy do budoucna, až se potom bude vyvíjet přístroj k dokonalosti, tak se budou přidávat další. Zde je tady výstup na 210 V, to je nějaký žhavení nějakých těch anod nebo těch elektronkových elektronek, čemuž já zrovna moc nerozumím, abych to rovnou přiznal. Tak otevřeně a zde je 70 Y. Může to být i 70 V, dá se to překládat dvěmi způsoby. A vy, kteří se teďka už smějete, nebo mě někam posíláte jinam, než kam bych chtěl jít, tak už samozřejmě víte, že toto jsou nějaké běžné elektronkové napětí. Ovšem přiznávám se tady, aniž byste mě tady zmučili, že já opravdu tyto konstrukce elektronkové nedělám, nerozumím tomu, možná to je překvapení, spíš ne, nevím. Zde tady na spodní části přístroje nachází se čtveřice velkých kondenzátorů svitkových. Je to Tesla, vyrobila to. Je to VK724. Tady jsou dva odpory. Vypínač tedy, jak vidíte, vypínač funguje. A zde ještě teda žárovka na tu kontrolku a dva potenciometry. Vy si jistě říkáte, co by se asi stalo, kdybych to takhle vzal, jak to tady je. A hned bych to tam hloupnul, že jo? To byste chtěl určitě vidět, slyšet výbuchy, efekty. No já vám tu radost asi neudělám, protože ono asi sem podle mě nic nestane. Jelikož tady chybí ta elektronka, tady ta je úplně nakřivo. Nevím, jestli je všemi kontakty v patici, ale každopádně obvod by... Takže nic zřejmě hořet a bouchat nebude, možná bude svítit kontrolka, ale jak vidím, vy jistě potom strašně toužíte a prahnete, abych to právě pro vás udělal teď. A já si budu ještě moc rozmýšlet. Zde tedy je ještě jakési vytvoření, jak vidíte, znejtovaný to je železo. Tady to je teda hliníkový panel a tady, aby to drželo spolu, tak to je přinejtovaný nejtama. Takže já tady mohu elektronku dát tak, jak si teda myslím, že asi tam patří, nejsem si jistý, nerad bych se mýlil, ale řekl bych, že patří spíš tímto způsobem.
A tuto tady, tu velkou, nějakou, to je nějaký ten usměrňovací, podle mě nějaká dioda nebo nějaký usměrňovač. A to už bych napovídal, co to za zařízení asi je. Vy jistě asi, je vám to jasný, čemu to asi slouží. Je to tady popsaný 4, 4, 6, 3, 70, to jsou prostě napětí nějaké, co jdou ven. A, takže vy jistě víte, co to udělá. A když to zapnu, tak to samozřejmě nic neudělá. Já vám to, víte co, já vám to udělám, ale počkejte se až na konec pořadu, budu vás tady napínat.